Hledáte bydlení, kde se vaše rodina nebude muset omezovat? Tento dům se vám přizpůsobí. Pro velkou rodinu, pro 2 generace nebo spojení podnikání s bydlením. My mind. Dům je připraven k rekonstrukci. Základ je pevný a zbytek je už jen na vaší fantazii. Nacházíme se v klidné zástavbě rodinných domů, přesto stále ve městě, kde máte vše na dosah ruky. Baby.